Ne! Byl draze vykoupen. To přece víš. Ostatní králové jenom čekají na svoji příležitost. Prsten je to, co je drží v úctivé vzdálenosti od našich hranic. Pak tedy potřebujeme spojence. Které? Na koho se chceš obrátit? Na jich? Tam bojují jenom za zlato. A toho, jak jistě víš, máme velmi poskrovnu. A co Sealand? Sealand? Sealandiané žijí v izolaci za mlžným oparem. Neopouští ostrov, pokud nemusí. A jejich armáda je slabá. Válka se brzy obrátí i proti ním. Buď budou svému osudu čelit sami, anebo s námi. Ostrované žijí v míru už desítky let. Nemají důvod prolévat vlastní krev na cizí půdě. Takže jsme sami. A jak dlouho to... Ale titul rádce ti nenáleží. Přerušovat. Smyste! Měl bys být na stráži? Není zrovna vhodná doba na procházku po hradě. Do toho ti nic není. Co máš za zády? Nic. Tak nic říkáš. Uvidíme, co na to nic řekne stráž. Král mě poslal pro pohár vína. Nemá snad král v sále celý čbán? Doše. Tak ako viete, Téa má oči neustále na každom kráľovom kroku, no napriek tomu je situácia čoraz viac nebezpečnejšia. Ulrich neustále přemlouvá našeho krále, aby použil dračí prsten. Pořád se víc a víc hádají. A královo zdraví se horší. Navíc Ulrich teď s tím jeho poskokem vytáhli na sever proti barbarům. Určitě ale něco plánují. Že jsme měli poslat Marvu. Téa? Poskakování za králem nás nezachrání. Téa. Nás nezachrání. Odstup ode mne. Nebo to s tebou ukončím tady a hned. Tak si to klidně zkus. Dost! No přesně chci spolupracovat. Téa, inec sa vrát na hrad Zlatomer a nespúšaj prsten z dohľadu. Turok. O Ulrichovi nejsou žádné zprávy. Doufám, že je v bezpečí. Je jedním z mála, komu mohu věřit. Doba je zlá. Mnozí se budou snažit nás oslabit. Budu stát po vašem boku. Ať se stane, co se stane. Budu ti vděčen až do smrti za tvou pomoc, milá Teo. Jsou věci, které mohu svěřit jenom tobě. A vím, že budou v bezpečí. Jsi moje naděje, jak se vyhnout Mortosovi.
A tím zkáze celého království. Od toho to jsem vybrala. Všichni tihle lidé si zaslouží mír a svobodu. Každý večer usínají v nejistotě, jestli se ráno neprobudí do války. Nebo jestli se jich děti dožijí dalších narozenin. A do toho začalo to podivné mizení některých obyvatel starého sedliště. Ano, správně mi připomíná, že třeba tam poslat hlídky z okolí. Zmiz, dokud je čas! Králova patolí zlato, to jsem to opravdu nečekal. Možná máš prsten, ale tohle království tvoje nikdy nebude, Mortosi. Království mi patří právem. Díky králi Robertovi. A to právo mi nikdo nemůže vzít. Brazi nemají žádné právo. Co se to udělá? Lepší? Tak co se stalo? Ulrich s poskokem ukradli dračí prsten. A vydali se proti barbarům. Vůdkyně barbarů se ale prstenu zmocnila. A vytáhla proti Mortosovi. A dál? Mortos získal prsten. A barbaři jsou mrtví. A nebo utekli z bitvy. Snažila jsem se Mortosovi postavit. Ale neměla jsem sebe menší šanci. Co se týče Ulricha, ten už krále bránit nebude. Teď brání Mortose. Cože? Jak je tohle možný? Ulrich padnul. Ale ten nekromant ho přivedl zpátky k životu. Nebo aspoň něčemu, co život připomíná. Mortos má teď všechny karty. Nebude to dlouho trvat? A brzy půjde i na krále. Já to říkala. Tohle se přesně dalo čekat. Oblíbenkyně mistra Zargose. Dělala jsem, co se dalo. Postavila jsem se Mortosovi a málem nepřežila. Ale měla si zemřít. Pro dračí prsten bych položila život. Jaký by mělo smysl položit život v souboji proti jednomu z nejmocnějších mágů? Navíc obklopená fanatickými heretiky. Ale tohle to bys vůbec nemusela řešit. Kdyby dělala svůj jediný úkol. A to bylo ochránit prsten, aby zůstal u krále. A co jsi vlastně udělala ty? Kromě toho, že si lezla mistru Zargosovi až... Dost! Přestaňte. Mám pro tebe nabídku, Téa. Jakou? A kde je vůbec mistr Zargos? O Zargose se strachovat nemusíš, Téo. Mimochodem, to nebylo od tebe hezké, odejít bez rozloučení. Ty jsi ho zabil? Já ho nezabil. A kdo tedy? Opravdu nevím, co v tobě Zargos viděl. Dávám ti možnost se ke mně přidat a uniknout jisté smrti. Dobrá. Zemřeš sama, obklopená temnotou. Není sama!
přidal, ten zemřel. Vy? Zrádci. To vy jste zabili Zargose. Zargos neví, jak se vyhrává. Musí se přidat tu správnou stranu. Tak zaplatil. Jste mágové řádu země. Složili jste přísahu. Lepší porušit přísahu. A můj otec přede mnou poklekne. Před tebou nikdo nikdy nepoklekne. Už. Co se děje? Pojď s námi. Viděl v tobě mnohem víc, než si myslíš. Jen ti to nikdy neřekl. Moc dobře věděl, že budeš mít moc jako tvá matka. Akorát nechtěl, aby si to brala jako samozřejmost. A i když jsi na mě nebyla úplně milá, vždycky jsem obdivovala, co dokážeš. Musíme jít. Cesta do Jordany je dlouhá. Řád ze mě musí vědět, co se stalo.